Ano, je to tak. Existuje poměrně velký tvůrce na internetu, který několik let předstíral nejen svým divákům, ale i svým kamarádům a dalším tvůrcům, že je černoch. V tomhle videu se podíváme na to, proč to vůbec dělal, jak se to odhalilo a nějaký můj názor na to. Tak pojďme na to. Všechno se to odhalilo zhruba týden dozadu na Twitteru. A započal to tenhle ten tweet. Xenbe není černoch. Jen profitoval z toho, že předstíral, že je černoch a lhal o tom lidem roky. Šťastný nový rok. Tohle to všechno se ještě potvrdilo poměrně velkým tvůrcem Boomer NA, který s ním i tvořil, streamoval s ním, točil s ním videa. Xenbe lhal o své rase. Lhal vám všem, včetně mě. Manipuloval lidi tak, aby si mysleli, že je někdo, kdo není. Lhal i o svém věku, postnul na internet fotky jeho samého, které nebyly on, ale vlastně v podstatě lhal nonstop. Jinak mimochodem nelhal jenom o svém věku a o své rase, ale lhal i o tom, že je muslim. A jak vlastně ví jistě, že lhal? I FaceTimed him and I like saw him. Takže si brse volal přes FaceTime a viděl ho. Mimochodem tohle byl Minecraft tvůrce a já předpokládám, že pokud nějakým způsobem hrajete hry, tak víte, že Minecraft je poměrně velký na YouTube. Asi si umíte představit, že v zahraničí ty čísla jsou mnohonásobně vyšší, je tam mnohonásobně vyšší potenciál a mimochodem oni streamovali převážně Minecraft Bed Wars. A hlavně tenhle ten koncept Minecraft Bed Wars, respektive to, že lidi tryhardili tuhle minihru, tak to vybouchlo hlavně během pandemie. Vzniklo tam poměrně dost tvůrců. Spousta z nich vyrostla, protože lidi prostě neměli co sledovat a začali se dívat na spoustu nových tvůrců a díky tomu spousta z nich vyrostla a někteří z nich z toho profitují dodnes, někteří z nich tvoří dodnes a tak dále. Je to poměrně velký spektrum na YouTube, je to poměrně velký spektrum na celé scéně, prostě je to sledovaný obsah. Tady Ludvík ještě ukazuje, jak například tady Boomer NA spolu s Xenem hráli na nějakém streamu tady nějaký záznam, takže je vidět, že spolu tvořil nějaký obsah. To nebylo všechno, kde se objevilo. Objevilo se tam například i na Twitch Rivals, kde se hrál o 60 000 dolarů, takže poměrně velký event. Objevilo se tam i v nejvtipnějším Proximity Bed Wars video, který má nějakých 1,3 milionů zhlédnutí. Očividně se bavil s poměrně velkýma tvůrcema. Na Twitchi v jeho píku měl okolo 500 diváků, což prostě není málo. Tady Ludvík říká, že například šel na full time se 150 průměrnýma divákama a 30 tisícima odběratelů na YouTube, což je mimochodem 500 průměr, což znamená, že se na tom streamu mohlo proházet za třeba jeden večer 20 tisíc lidí, dejme tomu. A to už je poměrně velký spektrum lidí, kteří třeba i něco zaplatí, jako koupí si předplatný, pošlou nějaký donate. Podívejte se, jak čeští a slovenští streameři fungují s 500 diváky. Prostě není to vůbec málo, dá se díky tomu uživit a tak dále. Mimochodem ten tvůrce Boomer NA s tím tvořil o nějakých 100 diváků až po jeho tisíce, protože to byl očividně známější tvůrce a já jsem koukal i na část jeho videa, kde mluvil o tom, že potom co vybouchl, stal se z něj poměrně známý tvůrce, začal nabírat spoustu sledujících, začal na ně koukat spoustu lidí, tak nějak tak vyhořel a vykašlal se na to. Ale to byl ten Boomer NA, ale tvořil s ním prostě o nějakých těch 100 diváků po několik tisíc. A očividně se spolu bavili poměrně dost, očividně spolu tvořili poměrně dost a nedivím se, proč lidi začali chodit na jeho streamy, protože očividně to byl poměrně zajímavý člověk, poměrně vtipný člověk, proto spolu hráli, proto spolu tvořili. Možná to z části bylo i proto, že bylo černoch, nebo minimálně předstíral, že je černoch. A já vím, že to teďka nedává smysl, ale vysvětlím to, předpokládám, že to pochopíte. Dostáváme se tedy k tomu, proč pravděpodobně lhal. Jak už bylo v tom tweetu řečeno, on lhal i o svém věku. Někdy v období, kdy takhle spolu tvořili obsah, tak podle všeho on předstíral, že je mu 17, i když mu byl nějakých 15 let, takže to byl poměrně ještě jako dospívající člověk. A děti, celkově lidi, ne že mají potřebu, ale prostě lžou dost často. Možná poslouchá hip-hop, rap a tak dále, kde spousta těch lidí jsou černoši, takže si možná připadá víc cool, kvůli tomu, že je černoch. Nebo možná proto, že chtěl patřit do nějaký menší skupiny lidí, která se bude ale na něj víc spojit, protože je stejný rasy. To stejně i, že předstíral, že je muslim. Dost možná tohle předstíral, aby muslimové, který na něj narazí, tak si řekli, jo, ok, on je muslim, je podobný jako já, pravděpodobně může řešit podobný problémy jako já. Prostě se teď chtěl dostat do nějaký skupiny lidí, protože i v Americe je pravděpodobně bělochů víc než černochů a jako i muslimů tam pravděpodobně bude méně než třeba křesťanů nebo takhle, jo. Rozumíte, co tím myslím, jo? Jde o tu psychologickou hru na základě tohohle.
Abych uvedl nějaký příklad, který byste mohli pochopit. Když jdete ze základky na střední a jdete na školu, kam jdou i lidi, kteří byli na vaší škole, ale moc jste je neznali, tak kam si pravděpodobně sednete první den v té nové škole. Je dost možný, že tam lidma, který nějakým způsobem znáte z té staré školy, i když jste se s nima moc nebavili. Protože máte už nějaký společný základ, máte už na čem budovat komunikaci a prostě podívá vás už tady nějaké věci z minulosti nebo nějaké věci v životě. Tím pádem se tady dostáváte do nějakého rýmíčku lidí, kterým například víc věříte. A tohle mohla být celá myšlenka zatím. Je dost možný, že na 15-letý dítě je to až moc promyšlený, tak je možný, že si to jen vymyslel na začátku, když mu bylo 15, začal si budovat okolo toho nějaký jméno, nebo ne okolo toho, ale prostě tvořil nějakým způsobem content, když se na to někdo zeptal, tak to řekl, bylo o to před svýma kamarádama, tvůrcema, je dost možný, že na základě toho, že prostě předstíral, že Černoch, tak oni s ním hráli, nebo s ním začali hrát, protože chtěli třeba vypadat líp ve společnosti, mezi širším publikem, protože třeba chtěli ukázat, že jim je jedno, s kým hrajou. Chápete mě, jo, kam tím mířím. Je i dost možný, že na základě toho se s ním někteří tvůrci začali bavit, někteří tvůrci s ním začali hrát. A potom, když začal růst, když třeba vybouchl, začal si nabídat nové diváky, začal třeba stárnout, být starší, tak tu lež už nechtěl udržet. Ale je asi poměrně blbý, když tady několik let mluvíte o tom, že jste nějaké rasy a potom byste tady měli před všema vylíst ven a říct, jo, vlastně, nejsem Černoch, jsem Běloch, tady jsem, ahoj, tady mě všichni máte. Asi by to usobilo dost blbě, takže je dost možné, že tady tohle to udržoval jenom na nějaký strvačnosti. A on už mimochodem nějakým způsobem více jako rok nestreamuje, více jako rok netvoří videa. Smazal si vlastně snad YouTube, smazal si Twitter, jediný co existuje je jeho Twitch, ale pravděpodobně nepůjde live v blízké době. A je dost možný, že to bylo i kvůli tomu, že mu padly tady ten styl lži na hlavu. A těch lží očividně bylo poměrně dost a on už se potom v tom ztrácel a topil, což je poměrně zajímavá věc, protože většinou lidi, kteří lžou a konstantně se na tom budou nějaký jméno, nebo prostě lžou a konstantně tomu přidávají další a další lži, tak to na něj nakonec spadne, protože už se do těch lží zamotává a je to taková poučena lží. A lidi na to očividně začali přicházet postupně, protože jak lhal víc a víc, tak potom už to byly pochybnosti, například na základě toho, že měl mít nějaký Minecraft sraz, na kterém říkal, že byl, a když se ho lidi ptali, jestli ho tam viděli, tak řekli, že ne. A potom už si právě začali klást jako otázky, jestli vlastně nelže i o něčem dalším, jako například o tom, jestli, že je Černoch, nebo o tom, že je muslim a tak dále a tak dále. Mimochodem to jsem ještě neukázal, on postnul na Twitter tuhle fotku. Prostě nějaký černý chlápek, jak hraje basket a je tam Minecraft postavička s tím černým skinem, který on měl, jo. On měl mimochodem ten černý skin. Prostě měl tam tu svou postavičku, ten svůj obličej a tam ta jeho fotka. Prý posílal další fotky i jeho kamarádům a i různých lidí, jakože to nebylo všechno stejný člověk, ale jenom poslal fotku tady toho týpečka, pak jinýho černého týpečka a tak dále. Nevím, proč se to vlastně odhalilo až teprve teďka, proč o tom lidi nemluvili už dřív, když ten streamer už nějakou dobu nestreamuje, ale lepší asi pozdě než nikdy. Teďka je o něm rádiový ticho, je dost možný, že se k tomu ani nevyjádří, nebo je možný, že tady za nějakou dobu se odhalí, nebo že přijde na zpátky na internet a řekne, jo, tady jsem byl, hele, nejsem černý, omlouvám se za to, jedeme dál. Nevím, jestli s tou bude chtít nějakým způsobem těžit, je dost možný, že se prostě jenom bavil přes koronu, přes pandemii a chtěl se nějak zabavit a tohle to byla jeho zábava. Je to lhaní, možná třeba byl jeho koníček, já nevím, netuším, proč by to jinak dělal. Tohle je můj takový názor, takový pohled na to, proč by to mohlo být ten případ. Ale pravděpodobně, největší pravděpodobnost je za mě to, že se chtěl dostat do menší skupiny lidí, která by mohla trochu víc rozumět. Důvod, proč to vlastně tady toto video vzniklo, to o tom Ludvík mluví a s čím já souhlasím a rád bych to tady taky zmínil. A ta věc je, že někteří tvůrci nafejkou naprosto všechno, jen proto, aby se stali známými na internetu. Protože je to poměrně dobrá kariéra. Existuje spousta lidí na světě, kteří chtějí být úspěšní tvůrci, protože je to zábava a když vám to vydělá peníze, tak jenom dobře, plus je tam ještě poměrně velký potenciál k růstu, takže poměrně velký potenciál k velkému výdělku a tak dále a tak dále. Je to prostě zajímavá kariéra a právě nemůžeme se divit asi na jednu stranu, že někteří lidi lžou, proto aby se stali úspěšnými. Prostě můžou lhát naprosto ve všem jenom proto, aby se stali úspěšnými. Takže dávajte se na tohle pozor, to asi všechno, co k tomu mám. Napište do komentářů, co si o tom myslíte. Já se loučím a uvidíme se zase příště. Zatím, čau.